kapitola 0 až 15b strana 11 cvičení 2 přečteme si zadání prohlížej a vymaluj podle osy procvičím si to co to znamená vymalovat podle osy to znamená že to co je nalevo od osy musí být stejně daleko i napravo od osy tak tady začnu v řádku c Dvě volná u osy, dvě volná u osy, tady až je vybarvený. Dvě v řádku D a tady. V řádku E je to přímo u osy. Řádek F je volný. Řádek G přímo u osy. Dvě políčka. Překlopím. Jo, to je jako i panjáca. Výborně, palec nahoru. Tak ještě jeden. Řádek E... Jedno od osy, řádek F, jedno od osy, řádek H, dvě od osy, ale v tom řádku jsou další tři, zase dvě od osy, v řádku I a tři, v řádku J, dvě od osy a tři. Překlopím. Mám to dobře, palec nahoru, ještě si zkusím sám něco vytvořit, takže nalevo od osy si vytvořím toto. A napravo od osy. Já začnu v řádku C. Tady je to hned vedle. V řádek B dvě od osy, nebo jedna od osy, pardon, už bych udělal chybu. V řádek D také, v řádek A dvě od osy. A tady v řádku E také, ale je tady ještě jeden uprostřed. Tady jsem jeden vynechal, tady jsem jeden vynechal, takhle. Překlopím. Vyšlo to palec nahoru. Paráda dáme se do cvičení. Takže to, co je nalevo, musí být i napravo. U osy dvě kostičky. Udělám to samé. Čtyři kostičky přímo u osy. Čtverec, který překlopím. Tady obdelník. Tři široký. Dvě kostičky vysoký. Výborně. No a to, to poslední, to myslím, že zvládnete sami.